Čaute všetci, ja vás tu vítam pri ďalšom pokračovaní mini Jerziavom. Tentokrát si zahráme minihru Egg Wars na serveri Survival Games a som tu spoločne s pánom Helom. Čau Hele! Ahoj, ahoj. A s pánom Kelom. Čau Kelovši. Hello, tu Blaženka. A my si teda zahráme Egg Warsy. Ja som si dal Egg Protectora a Upgradera. Kelo si dal Egg Protectora a Hele si dal... Čo si si to dal? Já Buildera jsem si dal, já tady už stavím k druhým Ironu, takže když tak potom můžete aktivovat i ty. Kde je druhý Iron? Tady jsou, když jakoby se podíváš sem cestou k midu, okay. Tak jsou vedle. Napravo. Dobre, jsou upgradenuté. Okay, na nice. Druhý potřebujem 20 Ironů, takže upgradneme ještě aj ten. Potřebuji teď, kdybys mi dal ty Irony nějaký, abych měl bloky a mohl bych jít. Koliko potřebuješ Ironů? Bloky, na bloky potřebuji, bloky, tak nejlíp, kdybys mi koupil bloky. Mám 16 bloků, tak ještě tady za tobou. Blaženko. Ne, to je Kelo vlastně. Dej mi ty bloky, prosím. Dobre, já si rychlo. Tady se rozepovalu, Kelo. Kelo! Musíš sa... Stávam, rašujem, jak len najviac viem. Ale musíš sa naučiť rýchlo stávať. Mňa už to ľudia zdisovali ma, že mám stávať z boku. Tak jako z boku. Z boku nemusíš, ono stačí ta technika, když zmáčkneš shift občas za čas a no, prostě speed bridge. Jo, viem presne, že nedržíš shift, ale jo, viem. To ja neviem. Chceš ma zabiť? Kolik máš diamantů, Kelo? Mám jeden, jdem koupit Ender chestu. Ok, tak já tady našetřím na upgrade generátoru. No, na Ender chestu treba dva, to je novinka pro mě. Kolik je potřeba? 5 na ten upgrade generátoru, ne? Si myslím, že ano. 5 diamantů, ano. 4, 5? Tak, a utěkaj zpět. My jsme žlutý, že? Kolo, ty bych se, jo. Ano, my jsme žlutý. Vy si to tam obsaďte, já jdu pro generátor. Mám 5 diamantů a 4 goldy. 5 goldů, 6 diamantů. Tak jo, tak přijď už to stačí, pojď rychle. 7 goldov, ještě zoberem tuto diamanty, mám 8 diamantov, hoši. Nice. Dada. Tak už by mohlo stačit, ne? Kolik je 7 plus 8? Teda 15. 8 plus 7. 15. No máš tak jedno. To přesně vystačí, tak pojď. Kamo, ty jsi jako matikár, riadný. Nemáš to jedno, či dáš 8 plus 7 alebo 7 plus 8? Ne, to je velký rozdíl, hlavně v matematike. Hodíš mi to teda, prosím. No dobré, upgradni si. Nebo ne, upgradni to ty. Dobré, upgradni, já už utěkám na střed. Mám to a ještě teď potřebujeme ještě 17. Ok, já jdem tuto zabít možno jedných, jak se mi podarí. Aha, on spadl. Aha. Já ho dobře ty. Kámo, on se ma zlákol, tak... on se ma normálně pozrel na mě, že nie, to je, to je javo, to nie, to nemůžem. Mám 4 diamanty ďalšie na strede, kamo, tu je diamantov. Tak upgradeoval jsem generátor na goldy. Mám 9 diamantov. Mám 8 diamantů, takže potřebujeme ještě pár. Potřebujeme 20 a jich mám 9, takže potřebujeme. Dobre, já mám 11. OK, nice, tak to přesně vychází, super. Ono, je to riadná výhoda, keď si teraz zniknutý hned od začátku. Šup, a tady, rychle. Kde si? Tady. Tu? Dobre. Tak, dám si papanžo. Máme to na maximum vyupgradeovaný a už si můžeme dělat věci diamantový, tak jo. Ještě by to chcelo potom, dobre, iron, goldy upgradujeme ještě. Nice, pěkně. 15 diamantů na goldy potřebujeme, jdem do středu, zkusit někoho vyfackať. Je tam okay. Nějaký oranžový, mám chuť nafackovanou, ale s mečmi. Takže poď sem, ty mi bereš diamanty, kamo. Keď ich ja nemôžem mať, tak ich nebudeš mať ani ty, kamoško. Presne, vyfackuj ho, pořádne vyfackuj. Je vypnutý. Ďalší oranžový, poď sem. Ty ideš po mne. Poď sem. Aj. Kamo, nemáte niekto tento? To nemám. Dobre, super. Že by sme išli na tých oranžových zautočiť rovno. A mají tam obsi, asi budou mít obsi. No budu mať určitě, ale jakože já bychom tam možno to riskol, keby jsme mali někdo... Já našetřím ten gravity granát a půjdeme tam, jo? Tak počkej, jak mám teďkon 8 a potřebuji 15, myslím, ne? To stojí uká... Jo, 15, takže našetřím a půjdeme tam. Počkej, tuto si ještě poberem diamanty, jisto tu budu nějaké. Mám jich 11 teďkon diamantů, ještě 4 diamanty potřebuji. Já mám 10. já 11, no. Já mám a ještě jsou u nás diamanty. Chcete teda zkusit zabít, nebo jak? Vieš čo, chcel by som si ale kúpiť najskôr nejaké oblečko riadne. Jo, ja už som tak nejak oblečenej. Ja som v pohode. Kde je čestka, Kelo? Žiadna není zatiaľ. Aha, dobre, tak Kelo. Ne, ja som skapal. Ach jo. Ja vám škúl, tu máš čestku, zatiaľ obyčajnú pije pri jej obchodníku. Počúvaj, goldová helma je to isté, hej? Jo, je ako diamantová. Aspoň bych teda řekl. Som tak ako slyšel, tak... Ano, to si mohl počuť aj pod mojím videom, mal som to napísané asi tak, každý šiestý komentár to bol. Jo? Jo, ďalšie správy som mal akože, hej Kelo, tak do Kelo, akože to nemusíš akože obstávávať to vajco a potom na to dávať obsidian, oni to fixli, stačí so shiftom pravým na to. Hele, dobrý, ja jdu zase na ty oranžový, jo? Ja som za tebou.
Okej, okay. Počkej, ale on bude, počkej, to musí trošku vymyslet. Dobrý, týpek je mrtvej. Pojď, teď už nice. To naše, pojď. Pojď, nic. Běž nič. Já nemám nic k tomu. Nemáš, tak já jdu, no. Tak je zabíjej, když tak, drž je. Hodnej strejda. Prvý down, pojď. Počkej, ne, nemají psy, nice, jsou dead, máme je. Máme první tým, Kalo, takže máme... Pozor, ještě tu jeden, oranžový. Dobré, vybitý. Máme generátor. Tak jo, hele, pojď postavit, já si postavím cestu k nám odsaď. Jo, ideálně. Generátor. A tady asi teda vytěž tu cestu na mid, aby se sem nikdo nedostal. No, kupím si rovno nějak... Ježiši, to se takto nikdo neviděl, dobře? Na čo to robíš, keď to nevěš? Bude to nebezpečný. Dobre, takže mám odkopať, jo, cestu. Jo, odkop cestu z midu a já ti tam budu hnedka postavit cestu v odsaď. Dobre. Na tady máš kilo 6 diamantů, abych náhodou s tím nezemřel a jdu. Víš čo, zoberiem si tieto diamanty, čo sú tu, keď už to idem odkopávať. By the way, kúpim nám ender čestku. Okej. Okay. Vynikajúco. A idem odkopávať. Dobre, tak jo, ja už radšej stavím teda pomalu, když... A mě to nebaví stavit pomalu, normálně to risknu, když skapu, tak... A on fakt skapal, dívaj ho. To fakt? Hele, já v pohodě, já jsem tam vyhodil bloky, nic víc jsem u sebe neměl. Počuva, jakým zruším tu cestu, tak ty ještě nebudeš mít ani vystavanou, mám pocit. Mám stavit pomalu, tak stavím pomalu, no dobře, tak jo. Já tě poslechnu, jevo, je to tvoje video, tvoje pravidla. Přesně tak, jinak budeš mít ban. Já stavím pomalu. Koľko tu je diamantov? Ó, 17. Kúpim jednu ender čestku, ešte aj ku nám. Okay. Takže takto kúpim si jeden. Ó, blbl zničí, ktorý sme myšli. Ne, dobrý, pohode. Kúrňava. My sme vlastne jaký? My sme žltí. Už som sa zlakol. Dobrý, hele, cesta je dohotovená, ja doufám, že sa na mne pyšnej. Vieš čo, ja upgradujem ešte aj tu ten diamantový. Okej. Jo, to je dobrý nápad, upgradenu tady ty goldy. Okej. Koľko stojí ender perla? Enderperla stojí 13, ne? Kelo, máš nejaké diamanty, že by si hodil do ender čestky? Že by sme to upgradeli? Nice. Á, tady máš, jo, ja som ti to chtiel dát. Tady máš ešte dva. Dobre, je to upgradenuté, díky. Ja keď tak bránim, jo, ja pomaličky obstávavam to vajce ešte vyššie obsidianom. Okej, v pohode, nice. Počujte, až by si tam mal nejak moc zbytočne veľa zlata, hoďte to, mne sa to bude hodiť. Ja, tady máš 8. 11. Ty, tu je ironov. No, ty irony boty asi nebude nouze, no. Vieš čo, na straně nikdo... Kurpel. Dobrý, hele, ale už bychom měli jít asi nějak jako ukázat svoji dominanci v tady těch Egg Warsech, jo? No však, určitě. Házím tam další goldy, Kelo. Vytručně, já už jsem full. Já ještě ne, si šetřím na meč. O, to sklo tu je také nepříjemné. Jo, no, tam to nevím, kdo postavil, ale já jsem to nebyl. To je základ mojej zákernosti, takže... To tak musí byť. Dobre, ja si zoberiem tuto diamanty. Oho, 27 diamantov na strede, no vpze. 17 diamantov máš čestke a ďalšie tam hádžem. Jo, môžu si vzít těch 17 nebo? Jo, veselo. Jo, tak děkuju. Ja si kúpim teda meč a ideálne by som si kúpil možno aj nejaký lepší krompač asi. Ale tady vám házem obyčejný diamantový meč, kúpim si ten lepší teda. Ja si tiež kúpim ten lepší. Kalo, ty si zober potom ten... Ja mám najlepší meč. Jo, nice, to takže už. Všichni máme, dobrý, no. Super. Josy, myslíš, že sa tu budem troškáriť? A 18 dia, 1 dia na najlepší krompáč. Hele, ja už našetřím jenom na enderperlu a půjdeme to vybombit pořádně. Už okay. Mám i gravity granát, takže v pohodě. Dobrý, scházíme jeden diamant, mám to, v pohodě, mám to, mám enderperlu, můžeme jít. Vieš čo, naháč mi ešte aj ku mne enderperlu. Počuj, červený okay. Sa ku tebe vystaváva. Ke mne? Áno. Jo, idem ho zastreliť. A jo, ke mne fakt, že... Už spadol, pohode. Počúvaj, ten asi tiež sa pokúsal speedbridgeovať, jak ty. Ne, asi ako som vypadal ja pred chvíľí. Zoberte... Házem tie 6 diamantů do čestky. Dobre. Vidíš, mohol som zobrať enderperlu, enderčestku. Enderčestku, jo. Ja potrebujem, dobre. Házem tam ďalších 3 diamanty. Koľko pod... Nice, dobre, kupujem si enderperlu. Jo, okej, tak jo. Jediný chudák, ktorý bude mít enderperlu. Jo, sú. Dobrý, tak jo, ja už bežím k nám a potom môžeme ísť na mid a môžeme tady vybombiť. Na ktorých pôjdeme? Ja bych šiel na tie nejsilnejší, což sú asi zelený, teda červený v túhle dobu. Myslíš? Nebo zelený? Kdo zničil nejvíc týmu? Červený. Tak poďme rovno na tie červený, když jednoho kilo zabil, tak poďme na tie červený. Jeden spadnul do vojdu, jedného som zabil, čiže mohli by sme ísť zase. Jo, tak to dáme na tie červený, ale počkejte na nás, akoby, až se sejdeme, chápete. Hello, ja mám tak akože...
polku života, takže ja. Dobre, tak ty to backupni. Jo, jo, bych trošku dál. Čak ja mám luk za sebou. Kámo, ty okay, tam majú to zastavané jak ty. Poď, ideme. Ty to mají dosť dobře zastavený. Jo, jdeme, jdeme, jdeme. Som poď, u nich, som u nich. Jsem taký. Poď, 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 poď. Rezporvo, červený. Nice. Počkaj, to ty si ich dal? Ešte sú není všetci a mŕtvi, nie sú všetci a mŕtvi. Ešte tady nahoře je jeden, tady nahoře je. Tady je, tady je, tady je, tady je. Poďte sem. Dobre. Ne, to není červený, to je fialovej. Sri dělá fialovej. Však fialový ich zničil. Tady je červený, červený nahoře, pomoc. Dobrý, je mŕtvej, ne, není to je. Nice. Červený sa vypatí. A ešte jeden fialovej tady nahoře je. Dávaj bacha, zelený idú na nás, zelený idú na nás. Ku nám? Kúpte si rýchlo hopšiu prášok. To nemám. Preto verím, aby si to rýchlo kúpil. Dobre, utekám naspäť. Kelo, skús to pošefiť. No tak ten týpek měl asi anti-knockback, fajn. Dobrý, ja už jdu taky, už běžím. Ale mám 3 hápka, tak jako... Nie! Ty krasoj! Kelo, ty si už u nás? Počkaj, trošku dostávam. Počkaj, počkaj, skús ho zdržať. Hážem ťa ho tam naspäť, zabij ho zo zadu, nevie o tebe. Ten tu, jsem tu, oši. Nice. Počkaj, co? Já si myslel, že mám být doma. Já jsem doma. Dobré, down. Dobré, nice. Fajn. Dobré, dobré, kamo. Ja som ho obehnul, preskočil som k nám, on začal do mňa do chrbta, ja som ho odpinkával naspäť z lukom. Javo, mám pro tebe menší dárek. No. Ale menší? No, to sa neopadá. A pro tebe kelo taky, prosím, tady kelo. Oh, yes. Tady máš. Ja Enterperlu mám inak. Jo, tak mám pro tebe jenom jeden dárek. Kto to pálí po mne? Čo si mi dal? Tady máš jeden dárek. Kelo, ty ja si strieľal po mne? Teraz ne. Vzal si to, ten gravity granát? Kamo, neviem, či som, nevzal som ho. Ne? Tak je tam na moste, tak ja jdu pro nie, no. No bež, lebo ja tam strieľal. Čo si kúpim za 22 diamantov? Ešte, ja si kúpim ešte jednu enderperlu, čo ty na to? Jo, jo, kúp si. A nechceš teďkom využiť ten gravity granát, abych ti ho hodil? A musíš, koukej. Ešte, ja nerad chodím s gravity granátom, ja s tým neviem. Koukej, ja se portneš. Ja s tým viem, ja s tým. Tak tady máš, kolo, tady máš. Tak poďme. Tak se předveď. Takže už je iba zelený, hoši. No, reď práve, tak hoši, ideme zničiť poslední. Hoši, každý má enderperlu u mňa, lebo ja som mal tak trošku veľa diamantov. Ja mám dve enderperly. Ja mám také ako dve, tak díky a jdeme okay, kluci a holky. Teda kluci jenom teďkom tady. Tak poďme na to. Pošefíme to. A kam ideme? Na ty zelený, poď za náma prostě. Yes, idem za vami. Jdeme zabít poslední. Jo, pozor, ať tady nespadnete, jo, protože měl jsem na mále. Já tiež. Dobre, ale počkaj, ja som jediný, kto má ten gravity granát. Počuj, nevravil si, že nemajú oni viac tých, tých obsidianov? Maj, no. Hej, Kelo, teď je to fakt na tobe, musíš tým gravity granátom nieco udelať. Dobre, jeden je mŕtvej. Okej. Okay. Poď, pošefíme to, je down. Poď, zružo. Poď, nič to. Ja nemám krompáč. Nice. Nice, ešte, počkaj, ešte jeden zelený. Kúpte krumpáč. Nice, super, kámo. Nice, pecka, vyhrali sme, GG, nice. A takto sa hádže gravity granát. A takto sa vyhráva. Ach, a cheater přes bloky písal. OK, priatelia, tak sme na konci dnešných minihier. Dnešné egg war si nám vyšli. Na začiatku sme hneď vypli jeden tým, trošku sme pošetrili a potom sme rozbehli naše rošambo, kedy sme zničili pomaly všetky týmy. Každopádne, ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite zanechať like alebo nejaký pekný komentár. Ak ste tu noví, tak sa nezabudnite pridať si na odber, taktiež nezabudnite na ten zvonček. No a všetky potrebné informácie nájdete dole v popisku, kde nájdete aj kanály chalanov, to znamená Kela a Hela, ktorí mi pomáhali a aj vďaka ním sme vyhrali. Takže ja sa s vami lúčim a majte sa, čaute sa. Woohoo! Hello. Hello.